Zdravím vás tady, Dominikova řík. Dneska máme neděli, 17. listopadu je večer a já bych se chtěl v tomto videu schrnout, jak vypadají trhy a na jaké pozice a akcie se tady aktuálně dívám a kde vidím potenciál. Takže tady máme Spider, Kv., Russell a Diamond, neboli Down Jones. Takže když se podíváte, tak máme tady nové vrcholy, absolutní vrcholy na Spideru, na Kv., na, na Down Johnsonu, i na, de facto, de facto na Russellu ne. Jediný ten Russell tady uh, pořád konsoliduje, aktuálně tady vystoupil z tohoto trendového kanálu, pořád se drží nad tím 21. klouzákem, ale když se podíváme tady na Spider, tak uh, já jsem si sem dal teď bolingerovi pásy, protože mě zajímá, jestli ta cena v tuhleto tu chvíli uh, je zatím za tou horní, Uh, za tou horní trendlinou. Jo, takže vidíte, že stále ta cena blíží se tam, ale pořád to není v té zóně, že by to vystřelilo úplně za to, protože jakmile ta cena vystřelí hluboko pod to, nebo hluboko za to, což se tady nestalo, když se podíváme do budoucna někde tady, jo, tady se to dostalo za, podívejte se, že ta svíčka byla zatím jinak tady, tady možná, ale uzavřelo to, jo, uzavřelo to nad tím, do toho longu, nebo respektivě signál do toho shortu vychytat úplně není snadný. na tom, takže v tuhletu chvíli uh, je to úplně na novém vrcholu, není tady žádná rezistence, jede to v tomhletom trendovém kanálu, de facto to střílí ještě z něho ven a blíží se to té horní, uh, horní trendové, lince nebo tomu hornímu pásu z bolingerových pásů a to co sleduju je nějaký oslabení zpátky ale ten trh shortovat za poslední několik týdnů nebylo rozumný není to rozhodně snadný, ale myslím si, že už se blížíme do zóny, kde by pullback mohl přijít zpátky ale jak říkám, čekám na nějaké potvrzení a na nějakou price action jestli to tam přijde tak potom to shortnout na nějaký pullback zpátky, ale zatím jedna jízda směrem nahoru. Když se podíváme na akcie, které tady sleduju, tak jedna z nich je právě McDonald, kde na tom týdenním grafu ta cena je u velmi, velmi silného supportu tady okolo úrovně 187, 190. Zastavilo se to tady, na týdenním grafu ten poslední týden byl uh, takový bez pohybu a ani jsem se tomu nedivil, protože jsme tam měli vlastně měsíční expiraci obcí. A tohle to byla opravdu typická měsíční expirace obcí. Já jsem tam uh, zadával Iron Butterfly na Spider a měli jsme tam ještě pár nesmírových strategií, který právě v té měsíční expiraci dělám. A tam to zafungovalo celkem dobře. V tuhletu chvíli tady sleduju spíš dlouhodobější obchod. Pokud by to prorazilo tady rezistenci okolo 195 a potom 197, tak si myslím, že by jsme tady mohli vidět návrat zpátky na 207. Ten stop je tady daný tímhletím supportem pod 188, pokud by to prorazilo tenhle ten support, ten pattern směrem do longu je porušený a pak si myslím, že by to mohlo jít otestovat zónu supportu okolo 197. Každopádně prorazilo to z tohoto trendového kanálu, je to po větším výplachu a myslím si, že tady může přijít klidně uh, návrat zpátky. Uh, zrovna tak nevypadá zle vůbec Facebook, tuším, že jsem se tam díval, jo, tady to vystoupilo, prorazilo to tuto rezistenci, vrátilo se to zpátky, otestovalo to tu úroveň a v tuhle tu chvíli uh, by to mohl být uh, vlastně pokračující pattern v tomhletom trendovém kanálu, který tady je, s potenciálem otestovat, uh, otestovat vlastně tady tu rezistenci okolo 205, 204. Ale jak říkám, zajímavý bude teď sledovat ty trhy, celkově ten index, protože pokud ty ceny se budou vracet zpátky, pak samozřejmě ty akcie, který... Uh, hodně jedou s tím, s tím indexem celým, tak samozřejmě i tam může přijít pullback a vracečky zpátky, takže pokud byste viděli, že ty trhy by tady narazily na vrchol a přišla by tady price action směrem do shortu tak to, co tady sleduju a tam kam budu přidávat je i do VIXu VXX, call opce já už tady držím nějaký kol obce zhruba tady od úrovně 19, zatím to jde pořád níž a níž, ale opravdu už je to na velmi nízkých úrovních, když se podíváme na měsíční graf nebo na týdenní, tak je to na hodně, hodně nízkých úrovních, myslím si, že Uh, by jsme tady mohli dostat uh, taky nějaký pohyb směrem zpátky, takže jsem připravený do tohohle toho tady přidat, uh, tím zahedžovat ty pozice, který mám do longu a pokračovat dál, takže uh, jinak minulý týden jsem sdílel video, uh, kde jsem upozorňoval na break na Nike, když tak se tam podívejte zpátky, ten break přišel do pozice jsem vstoupil tady na té úrovni, kde to breaklo, dalo to malou zastávku, tady v tomto místě jsem někde vstupoval do dlouhodobější pozice. Na Nike měli jsme tady čistý break, říkal jsem tam, že je to možný využít například put kreditním spreadem nebo klidně i call obcemi. Já mám tady nakoupený call obce s expirací 2021, 85, takže indomany obce, dva kusy, zatím 215 v plusu, takže tady to byl docela hezký setup, který se potvrdil. Takže sleduju, jestli to přijde otestovat tady ten předchozí vrchol. Zatím je to poměrně dost daleko ještě, takže uvidíme, pokud by to drželo tenhle ten support, tak bych na tom seděl na té pozici, vypisoval maximálně proti. Dost možný je, že ta cena potom tom průrazu může udělat pullback zpátky, to by mohlo dát druhou příležitost do toho vstoupit, zvýšit případně ten objem a v tuhle tu chvíli, pokud by se to vrátilo a prorazilo tenhle ten support, tak je to pro mě na vypnutí, buď to na break evenu, nebo s nějakou malou ztrátou, pokud by to prorazilo tenhle ten support. Takže ode mě je to všechno, vidíme se příští týden v úterý a ve čtvrtek v live roomu, doufám, že to pomohlo a mějte se.